Díky všem, co mi napsali. To je jedno, když lidi odejdou, tak nevíjou, o co přicházejí. Dámy a páni, díky, že jste tady. Pojďte se usmát a jdeme na GTA, už se to spouští. Vás miluju, jak piča. Díky moc všem, že jste tady, jste super. Strašně si to užívám, i když jsem strašně unavený, jako šulin, tak to ani nevypadá, ne? Tak jdeme. Ta židle tě unese. Ano, je to King série do 180 kg, takže se na to můžu ještě dát 20 kg vepřovýho. To je super, fakt nejvíc, usměj se, ty vole, ser na to. Napište do chatu největší pičovinu, co vás teď napadne, teď si to bude chvíli sekat, no. Co bude chvíli sekat, než se pustí do GTA, vydrž. Napište do chatu největší pičovinu a první slovo, který vás napadne, ok, první slovo, který vás napadne, to je to nejlepší na tom. Díky všem holkám, co napsali, miluju tě, odepíšu vám, napsalo jí tak 50, a je vás tady 5000, jdeme na to. Let's do this. Jdeme na to. Dámy a páni, díky, že jste tady, jste super jak párek. Zelenina, tak ten to posral. Ne, holky, mám vás rád, jste nejvíc super faninky, díky všem. Počkej, já musím dát alt enter, ne? Ukaž, veverka. Nějakou pičovinu jsem měl vymyslet. Trsátko je dobrá pičovina, to mě nenapadlo. Tak z ničeho nic, zajebat trsátko, hoj. Piči fuk. Hej dámy a páni, nezapomínáme na něco. My neudržujeme hashtag fetipilou. Tisíce fotek, protože vole se na každý tváříme jako teplou, však Eminem. A všichni teď pojďte, je vás tady 6000, kdo používáte? Jdeme na online GTA, ale ne tady na to, kurva. Všichni, kdo používáte? Instagram. Všichni si vyfoťte váš úsměv, nebo vaše jídlo, nebo vaše pití, nebo cokoliv máte u počítače a dejte to na Instagram pod hashtagem vetipilou, udržujeme takhle komunikaci. Pojďte všichni. Nebuďte kundí hvízdi a pojďte dát hashtag fetipilou a váš face, jinak skončíte v blázinci. Fakt, nekecám. Jdeme GTA online, go, let's do this. OK. Takže pojďte. Pojďte všichni, váš face, vaše jídlo, vaše cokoliv. Pojďte, kundí pako je dobrý. Hashtag fetipilou, dvě l, fetipilou, píšu tam, miluju vás, 7000 lidí na streamu, jste super. Je to tam, vidíš si na něho, kecáš, 30 korun od Elam 08 a i tak tě ještě milujem jak piča, neodpustím tě, Elame, díky ti moc za podporu. Je tam fotka, běžte to tam zaspamovat a... Na Instagramu jsem tlustý Karl, se fotí jak holky, ne, to je selfie. Já jsem se nikdy nefotil selfie, mě to přišlo nejspíš čosky. A teď jak fety, já to neudělám, nemusíš. Jdeme na to, kde jsme? Jdeme na to. Michalinko, tak napiš znova, která holka napsala dávno, tak napište znova, ok? Tak, tohle jsem já, pro ty, co nechápou, co to je za ksicht, tak jsem to já, je to jak genia z partičky. Každopádně jdeme dělat pičoviny, mně se to nechce moc promýšlet, ok, já to moc nepromýšlím ty hry. Už pro mě jede nějaký psychopat. Jdeme dámy a pánové, nacházíme se v nějaký krajině, trošku si zahrajem. Jsem někde tady vole v poušti, asi tady zdechnem v té poušti, asi nás tady zežerou nějaký zvířata ty vole, úplně se to těším. A jdeme teda. Hele, mám náboje, já bez tak... Jo, hej, mám náboje, hej, to bude prdel, mám náboje, dámy a pánové, na Instagramu jsem tlustý Karl. Jdeme, ty vole, tolik kopců. Hele, jdeme si pro auto, jo? A dneska budeme slušně se chovat v té hře, fakt budeme slušný. Filout.cz dal subscribe 4 měsíce v kuse, Filoute, moc ti děkuju, chlape, za takovou obrovskou podporu. Vám, že si to užíváš tady, moc si to vážím. Takže jdeme. Stát! FBI, bitch! Ty kokote, mě nevidíš? Mě narazíš do kolena. Počkat, já mám vyplay donate zvuk, nebo proč to nedělá zvuk? 8...
80 korun od Niakaina. Don't understand a word of Czech, but your stream is awesome. Niakain, thank you man, sorry for donation alert. It's not working, I don't know why. Thank you and sorry, I'm streaming only in Czech language. Sorry, thank you for the support. Díky brácho. Dobrý, jdeme na to, dívej jo. Dívej tady, ej hoši, tady je prostitutka, nekecám. Prostitutka. Filaute. Dívej, dívej. Kam voláš, objednáváš pizzu? Neobjednáváš! Tak uň! Což, jak se vyhla, to si děláš prdel! Vona mě nakope prdel! Ty pičil, ona tady má bodyguarda! Dívej, jak to vychytám, Matrix, vylezeš. Volhek. Bazerante. Ty pičo, ona tady má úplně bandu pichačů! Ty vole, co jsem věděl, že je to jak Paris Hilton? Pičo, mě tady rozstřílilo, jehoši, oni tady má nejvíc pichačů, ta ženská. Tak to jo, ty vole. Genzere, vyjejbej se! Přeskoč ten plot, ty jsi bazerant, teda plot, popelnicu, zdrž se, duhni, mluv, teda dělej co chceš. 30 korun od Ela 08, milujem tvou slovenčinu. Kámo, díky, já to jdu na... Dívej, no má ta prostitutka s kvérem na mě. Ty pičo, mě tady úplně rozstřílil. Hej, sorry, já jsem chtěl jenom pizzu objednat, já už to neudělám. Jdu si právě to rychle. Stůj! Ježiš, poulíš, ty vole, to se stane jenom tlustej, oni mě zavřou do Krymu, zase tam budu muset sedět na tom vysacím hajzlu, a ty vole, ostatní vězni mi nebudou chtít na toaleťák. Stůj! Ty jsi piča, mámo! Já jsem chtěl... Prdele, vole. Já jdu přestavit ten donate. Do prdele, ty vole. Už by to mělo dělat zvuk ten donate, já nevím, proč to blbne. Kurva. Všichni jdou do mě. Dámy a pánové, vítejte na channelu. Pojďme se na ten Instagram za chvíli, jdeme. Prostě oni mě šikanujou. Oni mě šikanujou. Půjdeme, musíme jet na benzínku, dámy a pánové, což je důležitý, ok. Benzínka pro tlustý je důležitá, takže jdeme. Vylez toho, prosím tě, zase nejseš tak hubenej, ne? Nacházíme se na poušti, kde je to psycho pro tlustěchy. Můžou tě tady zežrat štíři, jahody a i brusinky. Takže jdeme na to. Takže takhle vezmeme kvér. Mám nejmíň nábojů. Jdu si pro zbraně. Jdu si do města koupit kvéry, než mě tady najde zase nějaký alách. Dobrý, chci nějaký fárko pro tlustý. Dobrý den, pane, můžete zastavit. Ty seš nějaký rozjetej dětku, ne? Zas říčák, máš doma čekat na bábu, až ti ukáže cecky vysací. Stůj! Jeď s tím varburkem do piče, to nechcu. Čumíš, ty vole, máš prodávat nudle. Lol, jak jsem to zandal? Ty to kdybych udělal, tak má prasklou kapotu. Stůj! Já chci nějaký fárec, hoší. Já chci nějaký fárec řádnej, ne tady ty vergly, co to je, ty vole. Já odepíšu po streamu, holky, všechny holky, co napsali, milují tě na fanpage, odepíšu. Stůj, stůj, ty jsi piču z popeláři pochcanej, ty jsi úplnej kudí hvízd. Hlavně, že zastavíš, ty jsi s popelnicou. Tamhle tři mustangy mě ujeli, ty jsi jinej pízduchář. No jasný, a přejet mě hlavu, ty jsi pičuzek. Hoši, já jsem vás zase zprostě, když mě tady takhle otravujou. Stůj, říkám ti, stůj. No, to chci, jdiš kakat, ne kakat. Stůj, já tě nedoběhnu, ty vole, co jsem nějakej Usain Bolt. A zas to nedělá zvuk. 30 korun od Tenda 445, ale už to dělá obrázek. Pozdravu Jirku Klačánka, Marka Fuxa a Karla Šindelka, PSM, tu jste jak jeli to a ze Zlína. Jen dozdravíme, kámo, sorry, že to neudělalo zvuk, děkuji ti za donate. Hej, já ne, hej, hoši, už tady běhám 2 hodiny a nešlehnal jsem auto. Pikoli, už je tady, mě jde vyzvednout. Už mě jde vyzvednout, typek, už tady mám odvoz. A on neví, že s tím je opožděný a já ho jdu zastřelit. A já jsem kokot, já jsem měl počkat díl, Kurva, karma. Tak tohle byla karma, life. Tohle byla life, karma. To se stane, tohle je přísloví docela vhodné. Tohle se stane jenom tlustým, kámo. Fakt jako jenom tlustým. To si děláš prdel. Hej Pikoli, sorry, já jsem tě tam neviděl, kámo. Kurva, nemám náboje. Nemám náboje. Segatík, novej sub. Segatíku, vítej do rodiny, kámo. Děkuji moc. Doufám, že tady užiješ sub a děkuji ti moc za podporu. Hej, stůj s tou formulou! A, už jedem, dámy a pánové. Pustíme nějaký flák a jedem. Holky, nějaká na projíčku, jsem dobrý řidič. Ježíš, to jsem neviděl, to on to udělal on.
budu lajkovat fotky na Insta až na, hajzl, až po, na záchodu. Takže jedem. Tve, na tom židli se sedí, na tom se hraje, ty vole, úplně.